V boji, který mám za sebou, jsem bojoval ze všech sil. Závod jsem dokončil a ve víře vytrval. Teď už mne čeká jen věnec vítěze. Milá rodino a nejbližší příbuzní zesnulého, vážení smuteční hosté, bratři a sestry ve víře v Ježíše Krista, společně a srdečně vás vítám na vzpomínkové bohoslužbě, kdy se chceme rozloučit s vaším tatínkem, také dědečkem, pradědečkem a také naším bratrem Adolfem Šlosárkem, jehož život zde mezi námi byl uzavřen ve věku 99 let. Dovolím si vyjádřit, že se loučíme s mužem víry, naděje, lásky, s mužem modlitby, který pro mnoho z nás byl opravdovým vzorem křesťana. Byl také duchovním vůdcem, k němuž jsme vzhlíželi s úctou a přicházeli k němu pro radu, pro modlitevní podporu. Život je úžasný boží dar, a když je spojen s Bohem, je to pak požehnaný život, plodný život, který přináší ostatním lidem mnoho dobrého a mnoho požehnání. Jde o život, který byl veden a připravován Bohem pro mnoho a mnoho příležitostí k službě. A takovým byl bratr Adolf Šlosárek. Dovolte mi zavzpomínat, protože s bratrem Šlosárkem mám už od dětství mnoho zajímavého a mám na co vzpomínat. Bylo to v 50. letech, kdy mě bylo několik let, 5-6 let, kdy jsme se dověděli ve Zlínském sboře, tehdejším Gottwaldovském, že mají přijít Šlosárkovi, že má přijít bratr, nový kazatel, bratr Šlosárek. A tak my jsme se jako děti těšili na tu příležitost, kdy byl uveden. A musím přiznat, že se výrazně zapsal do mé mysli, byl pro nás děti velkým kazatelem a prožívali jsme tenkrát úžasné chvíle, nádherné chvíle ve společenství rodiny, protože Šlosárkovi nás také často zvali k sobě domů, kde jsme prožívali krásné společenství, zpěv, hudbu a také ve společenství sboru. Bylo to něco, co se vepsalo do mé mysli a co formovalo dále také i můj život. A tak bych mohl vzpomínat a děkovat Bohu za to, co Bůh i v mém životě vykonal prostřednictvím bratra Šlosárka. Jsem přesvědčen, že byl veden Duchem Svatým. Snad jen jeden moment, kdy jsem si to velmi silně a výrazně uvědomil. Bylo to v roce 1984 právě i v tomto prostředí a je zajímavé a díky Bohu za to, že můžeme se s bratrem loučit po 50 letech, kdy on se podílel také na rekonstrukci tohoto sálu a této modlitebny. On v té době byl kazatelem sboru a je to přesně 50 let v roce 1971, kdy byla slavnostně otevřena tato modlitebna. A tak vzpomínám si na rok 84, kdy v tomto prostředí probíhal takový vzdělávací kurz pro činovníky sboru. A bylo to tady vedle
v klubovně mládeže a když končil ten kurz, tak bratr Šlosárek na závěr měl k nám, kteří jsme byli posluchači toho kurzu, takovou, řekl bych, hlubokou duchovní promluvu. On jinak nás nevyučoval, ale pro tu příležitost byl pozván a promlouval k nám. A jeho promluva byla o tom, že Bůh volá mladé lidi do služby kazatelů. A když končil tu promluvu, tak vzal papír čistý formátu A4, vzal tušku a položil tu tušku s tím papírem na ty stoly, kde jsme seděli a říkal, bratři, kdo z vás cítíte potřebu sloužit, tak já teď se za vás budu modlit. Zůstaňte sedět, já se budu modlit. A když budete cítit, že vás Pán Bůh volá ke službě, tak napište tam svoje jméno. A tak se modlil a ten papír šel po těch stolech a pak se domodlil, vzal ten papír, jde čte ta jména a pak vysloví tuto větu, na kterou nikdy nezapomenu. Ještě bratr Pimek se tady nenapsal. Vzal ten papír s tou tuškou, položili tam, kde jsem seděl. Já jsem vzal tu tušku a napsal jsem tam svoje jméno. A to byl moment, který nejenom změnil můj život, ale který mě nasměroval ke službě kazatele, kterou jsem už prožil a dnes mohu vzpomínat na těch 30 let zpět. A bratr právě byl tím, kterého Pán Bůh použil. A on ho používal v mnoha případech. A možná bychom mohli vzpomenout desítky, možná stovky těch, kteří byli jím osloveni, kteří byli jím vedeni, kteří byli na základě jeho výzvy odevzdání Kristu, prožili svůj den, kdy byli pokřtěni. A byla to doba, kdy jsme ve Zlíně jezdili tam někde do řeky, ještě potají, kdy nebylo možné oficiálně křtít a kdy jsme se scházeli na těch místech v noci u řeky a tam lidé odevzdávali svůj život. A vzpomínám si zrovna tady na manželku Jarka Evičku, která vlastně také prožila ten výrazný moment, kdy Duch Svatý skrze tenkrát ještě ne tchána, ale bratra Šlosárka, zasáhl její život a ona, i když nebyla ještě plně rozhodnuta, tak ten večer řekla, já musím jít, já chci být také pokřtěna, já chci být odevzdaná Pánu Ježíši Kristu skrze křest. Milí přátelé, je to zvláštní chvíle, já bych ji nenazval ani smuteční. Já ji chci nazvat slavnostní, slavnostní chvíli bohoslužbu vděčnosti, bohoslužbu oslavy Boha, jeho jména skrze našeho zesnulého bratra. A tak vzpomínejme dnes s vděčností, s vírou a s nadějí na setkání a děkujme Bohu za život, oslavujme ho za to, co vykonal také i v našem životě prostřednictvím bratra Šlosárka. A tak ti je chválíme, náš nebeský Otče, za to, že ty jsi dárcem života, že ty jsi úžasný Bůh, stvořitel, který, když člověk odevzdá svůj život tobě, ty dokážeš dělat velké věci, velké zázraky. Chválíme tě za to a vyvyšujeme tvé jméno, protože je to všechno jenom díky tvé milosti. Z milostí Boží jsme to, co jsme, a takto žil i náš milý bratr. Chválíme tě i za jeho život.
Amen. Chtěl bych v několika následujících minutách vzpomenout život mého tatínka. A vypůjčil jsem si výrok z knihy Jobovy v Bibli, kde je napsáno o Jobovi: zemřel stár a plnca dnů. Když má člověk 99 let, tak se dá říct, že je to skutečný podzim života. A tatínek se dožil 99,5 roku. Proto také naše dnešní loučení je trošku jiné než loučení s někým, kdo má život teprve před sebou. A jak to bratr Pimek hezky vyjádřil, přáli jsme si jako rodina, aby ten dnešní den a toto stišení bylo takovým zamyšlením nad naším životem, nad naší budoucností. Ale chci i v této chvíli tak nějak pohlédnout trošku zpátky. Můj tatínek zemřel v pevné víře ve vzkříšení Pánem Ježíšem. Této víře vychoval nás, děti, mě a moji sestru Martu. A proto se s ním dneska nemusíme loučit bez naděje, ale můžeme se loučit slovy tatínku naschledanou. Naschledanou při druhém příchodu Pána Ježíše Krista na naší zem. Náš tatínek se narodil do prosté rodiny Havíře. Jeho rodiče byli věřící způsobem, který tehdy byl křesťanům vlastní. Měl ještě dva bratry a sestru Mařenku. A když jsem přemýšlel nad tím jeho životem pro tuto příležitost, pak jsem si uvědomil, že měl tatínek mnoho podobného ve svém životě s Jobem. Když měl totiž 15 let, vážně onemocněl. A on to mnohokrát vyprávěl nám, dětem, svým vnukům, vnoučatům, že když se ptal doktora, kdy už bude moct jít domů, tak pan doktor mu říkal: chlapče, já se každé ráno běžím podívat, jestli ještě žiješ a ty už chceš jít domů. A já jsem přesvědčen, že už tato cesta byla Boží cestou, která ho přivedla
tam, kde byl později. On totiž se učil jako malíř a natěrač a pro tu nemoc musel změnit povolání. Vyučil se kadeřníkem, ale ani u této profese nezůstal. Nemoc, kterou prodělal, vědomí vlastní bezmoci, ho připravila na život bezmezné důvěry Bohu. Tak to jsme ho aspoň my nejbližší mohli poznat. Stal se důvěřujícím Bohu navzdory okolnostem, ve kterých žil. Stal se důvěřujícím Bohu tak, že členové rodiny říkali, že je fanatik. Navzdory tomu, že ne všichni souhlasili s jeho způsobem víry a prožívání víry, on setrval jako ten, který věděl, komu uvěřil. Živému Bohu, Hospodinu. Stal se důvěřujícím Bohu bezmezně navzdory nepřátelství mocných v totalitním režimu. Byl tím, který s Jobem byl ochoten kdykoliv prohlásit, i kdyby mě zabil, proč bych v něho nedoufal. Poté, co se v Německu, kam byl poslán na nucené práce, seznámil se svým celoživotním přítelem, v Pánu Ježíši Kristu, bratrem Milošem Šustkem, od něj se dozvěděl o adventní pravdě, o tom, co Boží slovo hovoří o budoucnosti lidstva naší planety. A tak, jak to popisuje v té útlé knížečce, kterou napsal jako památku na svoji životní cestu, nazval ji Vzpomínky na cestu, po níž nás vedl Bůh. Ano, on spolu se svojí milovanou manželkou Viluškou zvolil život služby. Život služby bližním. A v této službě pro Boží království setrval až do konce svého života. Jako kazatel, duchovní rádce, modlitebník, vždy ochotně lidem naslouchal. Byl připraven vždy s nimi pokleknout a společně se s nimi modlit, společně se smát i plakat. Byl ten, který celý svůj život prožil na modlitbách. Byl mi v tom velkým životním vzorem. Nikdy jsem od něho neslyšel, že by na něco žehral. Ani když jsem od druhé třídy nosil domů dvojku schování. Nebylo to kvůli tomu, že bych byl takový grázlík, ale protože jsem v té době nechodil v sobotu do školy. Ale nikdy jsem neslyšel, že by si tatínek nějak stěžoval na ty, kteří mi tu dvojku schování dávali. Nikdy jsem ho neslyšel se zlobit a žehrat, když ho uvěznili pro věrnost Bohu a práci duchovního, kterou vykonával, byť byl zákaz pro naši církev. Nežehral ani když ho nesměli nikde vzít do zaměstnání, když mu dekret sebrali.
Ani když mu hrozili odebráním nás dětí do převýchovy, nikdy jsem ho neslyšel, že by nadával, zlobil se, anebo nějakým způsobem vyjadřoval svoji nelibost. Nežehral, ani když mu vyhrožovali za to, že odmítl podepsat spolupráci s STB. Když mu poté zakázali přijmout i kandidaturu na předsedu sdružení, jak to vypadalo v té době, že snad by k tomu mohlo dojít. Nestěžoval si. Bratři a sestry, já jsem ho neslyšel, že by si stěžoval ani v takové chvíli, kdy sám Bůh nevyslyšel jeho upřímné a opravdové modlitby. Ani tehdy z jeho úst nevyšlo nic zlého. Job říká, jsem příliš nicotný, co mám říct? Kladu si ruku na ústa a asi to by řekl můj tatínek. Bible a Boží slovo byl jeho každodenní chléb, když ho brával do svých rukou brzy ráno, vstával po 4. hodině, v 5 hodin už seděl s Biblí v ruce a on ji nejenom četl, ale i pozorně studoval. Sola scriptura bylo jeho životní krédo, pokládal Bibli jako nejvyšší autoritu, na kterou ve svém životě vždycky spoléhal. Miloval adventní církev adventistů 7. dne a věřil v její povolání Bohem k svědecké činnosti, na které se ze všech svých sil podílel. A myslím, že by to nevyjádřil lépe než Job, který v Biblii o tom čteme, řekl, že se rozhodl vždycky a za všech okolností chválit Boha. Jak už jsme slyšeli, i tato modlitebna je místem, které ve spolupráci s bratrem Pustovkou a všemi těmi členy tohoto sborového společenství zde v Mariánských horách vybudovali. Zde, a já si na to dobře pamatuju, když jsem ho navštívil, přicházel ráno, každý den, aby si sedl do těchto lavic, přemýšlel o těch bratřích a sestrách sboru a tak to dělal nejenom tady v Ostravě, v Mariánských horách a modlil se za ně. Ano, zde poklekal, aby se modlil za ty, které měl rád. Tak tomu bylo na všech místech, kde byl kazatelem a bylo jich těch zborů hodně. Byl vážný a já jako kluk jsem tomu říkal, že byl přísný. Ale i to, že byl takový pinktlich, což se někdy moc nescházelo, nesrovnávalo s mojí sangvinickou povahou. Vždy potřeboval mít všechno srovnané a já bych řekl v rámečku. A často k tomu vedl i všechny kolem sebe. Snažil se i mě to naučit. Ale co mohu říct, že přes tu jeho vážnost nebo přísnost vždycky bylo cítit, že to, co přednáší a to, co říká, říká s láskou k tomu člověku, s kterým mluvil. I v čase, kdy už byl později upoután na lůžko, rád naslouchal tomu, co se děje ve sborech, chtěl to slyšet. Chtěl vědět pokaždé, když jsem za ním přišel na návštěvu a věřte, bylo to často, protože já jsem, nebo bydlím ve Zlíně
a tatínek měl svůj pokojík v Pečováku v Malenovicích. A my jsme se často téměř denně vídali a když jsem se vrátil ze služby kázání v nějakém sboře, tak se ptal, jaké to bylo, kdo tam byl. A já vždycky jsem mu vyprávěl, co se děje kolem i v tom čase, kdy už nemohl sám se toho zúčastňovat. Ano, byl tím, kterému se vždycky rozzářily oči, když jsem řekl nějaké jméno jemu známé. A kdyby žil dnes, tak by asi spolu s Jobem byl ochotný i za nás jako své děti, za rodinu obětovat. Před časem mě zavolal telefonem, Jarku, přijeď. A já se chci s tebou rozloučit. A bylo to v noci, pozdě večer. Já jsem zbalil si věci a jel jsem za taťkou. A on mi říká, Jarku, já cítím, že se blíží poslední chvíle mého života. A teď mi vyprávěl to, co měl na srdci. Jak nás má rád, jakou má představu o svém rozloučení. Ptal se mě na spoustu věcí a prosil, abychom mu odpustili, co snad se nám v jeho životě nelíbilo, čím se nás dotkl nebo zranil. A já jsem dlouho do noci tam s ním seděl, pak jsem se vrátil domů a říkal jsem, tatínek asi prožívá poslední chvíle svého života, ale ještě několik let žil. Kdy podruhé říká, Jarku, tentokrát už asi jsem na konci svého života. A ani tehdy nezemřel. Ale tuto sobotu, která tu předchozí sobotu 4.12. jsem sloužil kázáním v Uherském Hradišti a tam jsme se i zdrželi chvíli, protože jsme vzpomínali na časy, kdy jsem tam byl kazatelem. Chtěl jsem se vrátit tak kolem 2 hodiny, abychom ho navštívili a byly 4 hodiny a my jsme byli ještě na návštěvě u mých příbuzných. A do Zlína jsme se dostali až kolem 5. hodiny. A tak jsme se s mojí manželkou domluvili, že už nepojedeme domů, ale že hned první naše kroky budou k tatínkovi. Protože jsem se od svého původního plánu tak hodně zdržel. Zdržel? Já vám dneska chci říct, že jsem se nezdržel. Že mě zastavil sám Bůh. A to proto, abych k tatínkovi přišel až večer. Ve chvíli, kdy jeho dech byl sice pravidelný, ale těžký. A moje žena říká, to se mi nelíbí. On tak těžce dýchá. Hodinu a půl jsme tam se snažili mu něco povědět, nějakým způsobem s ním komunikovat. Ale on měl zavřené oči a jenom těžce dýchal. Já jsem byl na to zvyklý, že při mých návštěvách mívá zavřené oči, protože asi mu tak bylo lépe. Ale já jsem mu přesto vždycky, i když měl zavřené ty oči,
tisknul ruku, povídal. A on sem tam, když zaznělo nějaké to známé jméno, otevřel oči a zase je zavřel. S ním jsem se modlil a pravidelně pokaždé, když jsem tam byl, tak jsem mu do ucha zpíval, protože on špatně slyšel písně ze starého sionského zpěvníku. A to, že to vnímal, jsem poznal, protože jednou jsem se ho ptal, taťko, tak co, jak se ti to líbilo, mám ti ještě zaspívat další písničku? A on říkal, to by stačilo, jako. Tak asi ten zpěv za moc nestál. My jsme tam byli spolu s mojí ženou ten večer toho 4. prosince a zase jsme mu zpívali. Tentokrát to bylo lepší, určitě by neřekl, že to stačilo, protože jsme zpívali s mojí ženou. Zaspívali jsme mu tu jeho oblíbenou píseň Já vím, komu jsem uvěřil. A já jsem vždycky tak pokračoval v tom listování, v tom zpěvníčku, abych mu zaspíval další písně, které znal. A pak jsme zpívali píseň Pojď k spasiteli. Pojď k spasiteli. A když jsme tuto píseň zpívali, tak on úplně se sklidnil. Už nebylo slyšet takové to bublání v krku, které měl v tom těžkém dechu. A bylo vidět, že ten dech ještě tam je v jeho těle. A když jsme dospívali poslední sloku té písně Pojď k spasiteli, tak říkám Evi, podívej, jakou sílu má ta píseň. Taťka se sklidnil. Ale ona mi říká, taťka už asi ani nedýchá. Zdál se mi, jako kdyby vydechl. A tak hned jsem přiložil ucho k jeho ústům a slyšel jsem, nebo respektive neslyšel jsem, že by dýchal. Zavolali jsme sestřičku a ona poslechla jeho dech a říká, pane Šlosárek, váš tatínek zemřel. On na vás čekal. On na vás čekal, až přijdete. A já jsem přesvědčený, že Pán Bůh chtěl, abych ho viděl, jak končí jeho život. Tiše, klidně usnul. Jeho život nekončil v bolestech, ale v odevzdání se Pánu Bohu, věřím tomu. A tak se dneska těším na den, kdy mu tu jeho ruku znovu vezmu do té své, kdy mu ji stisknu při druhém příchodu Pána Ježíše a kde budeme spolu zpívat tu novou píseň Vykoupených. A tak, milý tatínku, naschledanou. Naschledanou při druhém příchodu Pána Ježíše Krista. Amen.
milý nebeský Otče, ve jménu Pána Ježíše Krista přicházím k tobě, abych ti poděkoval, že jsi byl se mnou až do posud, že jsi mě chránil, vedl, opatroval. Děkuji ti, Pane můj, za všeliké dobrotiní, za tvoji lásku, péči a ochranu. Do tvých rukou se toho odevzdávám a věřím, že učiníš dát prosby a očekávání. Já za to přijmu chválu i čest Pánu Ježíši Kristu. Amen. Amen. Spasiteli svému svěřím jemu nemoc svou, volám, Pane, jen se dotkni a sám nemoc mou. On se dotkl, on mne se dotkl, život můj proměnil v nebeský jas. Kéž jednou uzřím, Pane, tu ruku tvou, když se zdotkl, vedeš mě ve vlast svou. On uzdravil tělo moje, kéž očistil duši mou. Více nechci být už smutný, vždyť sám mne před smrtí zachránil. Kéž jednou uzřím, Pane, tu ruku tvou, již se dotkl, vedeš mě ve vlast svou. Dovolíte, ještě bych chtěl říct jenom kratičce pár slov. Já jsem se měl možnost rozloučit s tatínkem, ale po celou dobu jeho života byla na blízku i moje sestra Martička. Nebyl jsem to jenom já, kdo ho navštěvoval. Ona sice bydala kousek dál než já jsem to měl 6 kilometrů, ona 150. Ale mám za to, že nenašlo by se hodně týdnů, kdyby tam s ním nestrávila nejméně 3 až 4 hodiny, každý týden přijížděla, a zvláště v poslední době. A tak chci i jí poděkovat za její službu
tatínkovi a říct, že se těšíme, nejenom já, ale i spolu s Martičkou na setkání s ním. Hospodin je můj pastýř. Nebudu mít nedostatku. Na pastvách zelených pase mne, k vodám tichým mne přivodí. Duši mou občerstvuje, vodí mě po stezkách spravedlnosti pro jméno své, a byť se mi dostalo jíti přes údolí stínu smrti, nebudu se bát, nebo ty se mnou jsi. Strojíš stůl před obličejem mým, naproti mým nepřátelům, pomazuješ olejem hlavy mé. Kalich můj naléváš, až oplývá. Nadto i dobrota a milosrdenství následovat mě budou po všechny dny života mého. A přebývat budu v domě Hospodinově za dlouhé časy. Prosím smutečné zhromáždění, aby povstalo ke čtení Božího slova. Čtu ze Žalmu 116. první dva verše a verš 15. A tam je napsáno: miluji Hospodina, protože vyslýchá hlas můj a pokorné modlitby mé. Neboť naklonil ucha svého ke mně, když jsem ho vzýval ve dnech svých. A verš 15. Drahá jest před očima Hospodinovýma smrt svatých jeho. Můžete se posadit. Drazí zarmoucení, pro mě bylo požehnáním vyslechnout to, co tady zaznělo až do této chvíle. A rád bych to požehnané rozjímání něčím nepokazil. Jenom bych chtěl říct, že ztráta vašeho tatínka a dědečka, kterou tak bolestně nesete, není jenom bolest vaše, ale že to je vlastně velká ztráta, kterou prožíváme jako církev na Moravě a dokonce v Čechách a na Slovensku a v celé Unii. Skutečně. Nevím, kdo všechno si uvědomí, že v bratru Šlosárkovi nám odchází vlastně celá jedna generace adventistických kazatelů. On byl osobností, která nám tady zůstala jako památník na ty časy poválečné, kdy kazatele, jako byl on,
sloužili v těžké době, vážili si adventního poselství. To poselství nebylo pro ně jenom nějakou alternativou k něčemu jinému, vůbec ne. To byla Boží pravda, kterou bylo třeba přinést lidem kolem nich. Tito bratři byli válkou a životními zkouškami zocelení, aby nesli to jedinečné adventní poselství a tak připravili lidi v naší vlasti na blízký příchod Pána Ježíše Krista. A Pán, dobře, nakonec vy všichni víte, co jste ho znali, že bratr Šlosárek se nesmírně těšil na blízký příchod Pána Ježíše. Věřil, že se dočká živý příchodu Pána Ježíše Krista. A nestalo se tak. Byl vděčný za Boží pravdu, kterou mu Pán Bůh svěřil, aby ji nesl, a tak, jak můžete číst i v knize, o které Jarek mluvil, že byl za tuto Boží pravdu Pánu Bohu vděčný a že v této pravdě zůstal po celý život. A tak jsme ho mohli vlastně jistě všichni poznat. Žalm, který jsem před chvilkou přečetl, mi připadá, že je takovým podtržením přesně toho životního příběhu vašeho tatínka. Ano, miluji Hospodina, protože vyslýchá hlas můj. O tom nebylo pochybnosti. Já bych dnes ani neřekl všechno, co jsem měl na srdci, ale chtěl bych jenom potrhnout to, jak jsem osobně bratra Šlosárka poznal. Vlastně bratra jsem poznal jako začínající biblický pracovník. V roce 73. jsem opustil seminář a byl jsem poslán do Frýdku Místku a právě tam jsem se setkal s bratrem Šlosárkem. Viděl jsem mu tak nějak pod ruky. Je to velká přednost, když mladý pracovník nenese tíhu zodpovědnosti za sbor a může se dívat na toho, kdo tu odpovědnost má a jak si vede. Tak to byla moje přednost tenkrát. A poznal jsem v bratru Šlosárkovi a viděl jsem ho, jak pečoval o sbory jako pravý pastýř. Skutečně. Navštěvoval rodiny, věnoval se diakonům, učitelům, vyučoval přátele. Já mu záviděl, kolik on měl přátel. A jak ho měli lidé rádi, jak ho vítali, když do sboru přišel. Řešil problémy, které se vyskytnou ve společenství a vyskytly. Vzpomínám, jak vedl výbory, s jakou pokorou, moudrostí a duchovním nadhledem. Byl nestranný, bylo znát, že mu na lidech záleží, že je měl rád a také díky tomu se vlastně těšil důvěře bratrů a sester. Pokud jde o mě, já jsem si to tenkrát definoval asi takhle. Bratr Šlosárek, to je Boží člověk. Pán Bůh ho má rád. Pán Bůh mu poskytuje ochranu, čeho jsem byl mnohokrát svědky. Pán Bůh slyší jeho modlitby. Ano, bratr Šlosárek byl vážený člověk. Bůh ho měl rád, lidé ho měli rádi. A pokud měl nějaké slabiny, jakože jistě každý člověk nějaké má, tak tyto slabiny byly plně vyváženy nespochybnitelnou oddaností k Pánu Bohu. Tomu nikdo nemohl upřít, ani mu to nikdy neupíral. Myslím, že takoví lidé, jako byl váš tatínek, by neměli umírat.
že to, po čem prahnul, aby se dočkal příchodu Pána Ježíše Krista, zažívá, že si to vlastně plně zasloužil. A teď to neříkám, jako bych chtěl kritizovat Pána Boha. To ne. Jenom si hluboce vážím toho, co udělal, a nikdy na něho nezapomenu. Bratr Šlosárek byl správným adventistou. On věděl, že žijeme v době konce. Počítal s blízkým příchodem Pána Ježíše a těšil se na něho. Tak, jako byl Eliáš před obrazem lidu Božího doby konce, tak i on si představoval, že Pán Ježíš Kristus jednou přijde a pobere nás k sobě vzhůru. Ale jak už jsem se zmínil, nestalo se tak. A tak bratr Šlosárek není tak, řekl bych, naplněním odkazu Eliášova, ale Elizeova. O Elizeovi se dočítáme, že v mnoha směrech vlastně Eliáše předčil. Měl jednou tolik modlitevních zkušeností. Vykonal velké dílo. Ale nakonec neodešel Elizeus v ohnivém voze jako Eliáš, ale Pán Bůh dopustil na Elizea, jak je napsáno, vleklou nemoc a taky tomuto vzácnému muži a proroku ubývalo stále sil a když přišla smrt, byl připraven si jít odpočinout. A tak to vnímám, že to byla zkušenost i vašeho tatínka. V knize Proroci a králové tam je napsáno, že Elizeus vytrhl mnohé lidi z pohanství, naučil je těšit se ze služby pravému Bohu. Tento prorok se radoval z Božího díla milosti a velice toužil získat všecky upřímného srdce. Všude, kde působil, se snažil být učitelem spravedlnosti. Řekněte, není to vizitkou také bratra Adolfa Šlosárka. Ano, a tak znovu potrhuji to, co jsem četl na začátku ze slov Davida, který říká, drahá je před očima Hospodinovýma smrt svatých jeho. Ale nechci končit jenom u toho. To, co tady už zaznělo, bratr Šlosárek měl ve zvyku víc než já, nebo jak to vidím u svých kolegů dnes, lidi vést a posluchače vést k rozhodnutí. K tomu, aby Pánu Bohu dali svůj slib. Nakonec v životopisu bratra Adolfa Šlosárka vidíme, že to bylo rozhodující už na samém počátku jeho života služby. To byl bratr, který se Pánu Bohu prostě odevzdal a zasvětil. Pro něho nebylo nic světějšího, než poznat Boží pravdu, tuto pravdu žít a tu pravdu šířit a zvěstovat. On se pro tento úkol Pánu Bohu zasvětil. On se mu odevzdal. A tak když jsem řekl před chvilkou, že vlastně s ním odchází jedna generace adventistických kazatelů, tak se modlím za to, aby tento duch adventistických kazatelů neodešel s ním. Protože jsme ještě blíž příchodu Pána Ježíše Krista, než ti naši předchůdcové. Vzpomínám, jak jsme se chytali různých situací, co jsme viděli, že se ve světě děje. A říkali jsme si, už to je ono. To se blíží příchod Pána Ježíše. A tak si umím představit, jak by reagovali asi tito naši předchůdcové, když by viděli to, co se děje dneska. Znovu by řekli, ano, dávejte pozor, připravme se, vyburcujme jeden druhého a splňme to, co jsme dlužni našemu okolí,
protože Pán Ježíš Kristus přijde brzo. A bratři a sestry, tak bych chtěl vlastně teď zkuste nevidět tady mne. Zkuste si představit bratra Šlusárka, co by asi řekl na závěr. To bylo také jeho úsloví. A co říct si závěrem? Co by nám asi řekl on dnes na závěr? Myslím, že by nás vyzval k tomu, abychom se rovněž jako on Pánu Bohu zasvětili. Abychom přijali Boží pravdu, to adventní poselství, jako milost, kterou jsme dostali od Pána Boha, jako drahý poklad. Stejně tak bral Boží slovo, tak bral i vzácné spisy ducha prorockého. A tak si myslím, že by nám přesně tuhle tu věc položil na srdce. Věřím tomu, že to je i Božím přáním. Vždyť tak to čteme, máme se modlit, aby Pán Bůh vypudil nové dělníky na svoji vinici. A proč bychom se měli loučit v jakési nostalgii, že jsme ztratili něco, co nám bylo tak blízké a drahé, co Pán Bůh používal jako svůj nástroj k oslovování a k proměňování nás samých. A co teď, když tady vlastně nebudou takový, jako byl bratr Adolf? A tak to je výzva pro mě a to je výzva pro každého z nás všech. I my se můžeme Pánu Bohu odevzdat. A já bych vás chtěl opravdu vyzvat k tomu, abychom přehodnotili svůj život. Abychom si ještě víc zamilovali. Ano, když bych řekl Boží slovo, tak ano, samozřejmě, ale to drahé adventní poselství. Tu církev, kterou si i bratr Adolf tak nesmírně cenil, o které píše jako o Kristově církvi. A to nemluví o nějakém jiném společenství, to mluví o té církvi, ve které byl pokřtěn a ve které vlastně celý svůj život sloužil. Moc bych si přál, aby takových Adolfů a Šlosárků na tomto světě i v této pozdní době bylo hodně, aby tato církev dokončila veliké dílo, které Pán Bůh této svojí církvi, Kristově církvi, svěřil. Amen. Mohu vás poprosit, povstaňme ještě k modlitbě. Milostivý a dobrotivý Bože, velmi ti děkujeme za odkaz, který máme v osobě bratra Adolfa Šlosárka. Děkujeme ti za jeho příklad víry. Děkujeme ti za všechno, co se z jeho života zapsalo v naší mysli a v našem srdci. Ale zvláště ti děkujeme za tvé slovo, za tvoji pravdu. Děkujeme ti za působení tvého ducha a za to, že vedeš i nás k tomu, abychom se rozhodli tobě patřit a tobě sloužit. Sloužit lidem, kteří zasluhují, aby zaslechli tvé poselství záchrany dříve, než přijdeš, aby byli připraveni i ti, kteří ještě otálejí s rozhodnutím odevzdat se tobě. Tak zůstaň s námi, požehnej mladým lidem, požehnej nám všem a daruj, abychom svůj úkol na tomto světě splnili a naplnili, tak jak ho naplnil bratr Adolf. Amen.
Milá zarmoucená rodino, vážení smuteční hosté, milé sestry, milí bratři, dovolte mi, abych i jménem kazatelského sboru řekl několik slov zastoupení. Jako kazatelé jsme přijali se smutkem, zármutkem tu zprávu o úmrtí našeho milého kolegy, služebníka evangelia Adolfa Šosárka. Dlouhá léta patří mezi nejstarší kazatelé a v posledních letech skutečně byl tím nejstarším kazatelem. Ale to boží požehnání se neprojevilo pouze v počtu dnů a let, ale především v tom, jak již to rezonovalo dnes několikrát ve službě. Právě služba naplňovala našeho bratra Adolfa Šosárka tím pravým smyslem života. Pán Bůh projevoval své požehnání skrze jeho službu. Oblácoval druhé lidi skrze jeho službu. Přinášel boží požehnání lidem kolem něj skrze jeho službu. A jak již dneska zaznělo, jeho služba nepřestala odchodem do důchodu. Pokračovala v kateřinicích. A když potom později bratr nastoupil na další působiště, na to poslední ve Zlíně, tak nepotřeboval církevní pověření nebo i čestné pověření k tomu, aby se ujal služby dál. Na to mám i milou vzpomínku, že to dávno, možná více než 10 let, kdy jsem měl tu příležitost strávit sobotu ve Zlíně, také odpoledne na návštěvě u bratra Šosárka. Ale co bylo milé a co jsem si odnesl až do dnešních dnů, ta pobožnost u příležitosti ukončení sobotního dne. Tam jsem vnímal bratra Šosárka už vlastně v 90 letech jako velikého pastýře lidských srdcí. Bylo milé vidět, jak ho skutečně i ten zboreček domově pro seniory vzal jako svého kazatele. A ještě možná jedna vzpomínka, dovolte mi to, když jsem před více než 30 lety byl pokřtěn již jako student teologie, ale naprosto neznalý našeho prostředí, tak bratr Alois Bárta, vedoucí kazatelského oddělení, mi říká, potřebuješ nutně praxi. Byla příležitost vykonat měsíční praxi někde na sboru. A to první, na koho si vzpomněl bratr Bárta, byl Adolf Šosárek. Nakonec, že ta praxe byla jinde, byla v Banské Bystrici, ale já jsem si z toho odnes myšlenku, je tady zkušený kazatel na prvním místě, který má co dávat. Jsem rád, že byla ještě potom několikrát příležitost s ním osobně mluvit a jsem rád, že máme i psané svědectví o jeho službě, víře, životě, postojích ve dvou útlých knížkách. A tak mi dovolte na závěr, abych otevřel Boží slovo a přečetl v této souvislosti v epištole Římanům 14. kapitola, verš 7. a 8. Nikdo z nás nežije sám sobě, nikdo z nás sám sobě neumírá. Žijeme-li, žijeme Pánu. Umíráme-li, umíráme Pánu. Ať žijeme, ať umíráme, patříme Pánu. Jak dobré, že bratr Šosárek patřil Pánu a nyní také patří Pánu.
tom je naše neochvějná jistota a v tom je naše jediná naděje. V Ježíši Kristu. Amen. Milá zarmoucená rodino, vážení smuteční hosté, sestry a bratři v Pánu Ježíši Kristu. Dovolte mi, abych jménem Moravskoslezského sdružení Církve adventistů 7. dne v tuto chvíli vyjádřil poděkování za celoživotní kazatelskou službu bratra Adolfa Šlosárka. Celá řada věcí tady zazněla, tak mi dovolte možná vzpomenout ten profesní životopis. Jako kazatel evangelia sloužil v nelehkých dobách minulého režimu. Zákaz církve v 50. letech, dvakrát ztráta státního souhlasu k výkonu duchovenské činnosti, nelehké hledání civilního zaměstnání právě po ztrátě souhlasu, vězení. Na druhé straně nespočet zkušeností s Pánem Bohem. S Boží mocí, s Boží ochranou. Kazatelská služba bratra Šlosárka vlastně začala v roce 1947, kdy byl osloven na jednom kázání na konferenci v Praze a uslyšel Boží povolání do této služby. Ve stejném roce nastoupil na školu biblických nauk v Praze a po 2,5letém studiu, dle jeho vlastních slov, se stal zvěstovatelem evangelia. Již během druhého ročníku studia začal vypomáhat ve sboru Plzeň a po ukončení studia v roce 1950 převzal odpovědnost za tento sbor. Zde také byl ordinován jako starší sboru. Zažil zde zákaz církve, první ztrátu státního souhlasu, hledání civilního zaměstnání, vězení, obnovení činnosti církve a znovu obnovení i státního souhlasu. Na první místo víc než dost. V roce 1957 převzal bratr Šlosárek odpovědnost za sbor Zlín, tehdejší Gottwaldov, a i s rodinou se stěhoval na Moravu. A je to až neuvěřitelné, jako by se historie téměř do puntíku opakovala. Ordinace do plné kazatelské služby, ztráta státního souhlasu, náročné hledání civilního zaměstnání, kazatelská služba navzdory zákazu a ztrátě a znovu obnovení státního souhlasu. Po obnovení souhlasu v roce 1968 bratr krátce působil ve sborech Prostějova Vyškov a v roce 1969 se stal odpovědným kazatelem zde v Ostravě, kde i v této budově bydlel. Pro mě to bylo velmi zvláštní, když jsem si připravoval poznámky k dnešnímu poděkování, protože právě v tomhle roce jsem se teprve narodil. A v tomto období, kdy působil v Ostravě, byl bratr Adolf Šlosárek také členem výboru Moravskoslezského sdružení. V roce 1974 přebírá odpovědnost za sbory Frýdek-Místek, Vojkovice, Frýdla nad Ostravicí a Morávka, kde po 8 letech v roce 1982 odchází do důchodu. A tak, jak to tady už zaznělo, několikrát ani po odchodu do důchodu se nepřestal zajímat o dění v církvi a sloužit. Ať už jako ordinovaný kazatel pro mladší kolegy řadu let, nebo tak, jak bylo potřeba. Byl aktivní ve sboru Kateřinice, kde řadu let bydlel, a stejně aktivní byl i po přestěhování do Zlína, do domova s pečovatelskou službou
ve Zlíně Malenovicích, kde mimo jiné sloužil dlouhé roky pobožnostmi. A tak jsem trošku počítal. 35 let kazatelské služby v činné službě, tedy od nástupu na školu biblických nauk až po odchod do důchodu a v podstatě zhruba stejná doba kazatelské služby v důchodu. Nebo lépe řečeno, dle jeho vlastních slov, služba zvěstovatele evangelia. A tak jsme na 70 letech kazatelské služby. A musím se přiznat, když jsem před pár dny si připravoval poznámky k dnešnímu rozloučení, tak jsem sáhnul po brožurách, které bratr napsal. Mé vyznání a ta druhá, ta starší, vzpomínky na cestu, po níž nás vedl Bůh. A znovu mě oslovil příběh, životní příběh člověka, Božího služebníka, který celý svůj život svěřil do Božích rukou a naplno sloužil Hospodinu, svému Bohu. A tak mi dovolte citovat to, co jsem v těch brožurách objevil. Jakési celoživotní krédo, vyznání bratra Adolfa Šlosárka, který spolu s apoštolem Pavlem vždy vyznával. Milostí Boží jsem to, co jsem. A milost, kterou mi prokázal, nebyla marností. Bratře Šlosárku, děkujeme za tvou službu. Za tvou službu zvěstovatele evangelia. A společně se těšíme na to nové setkání u Pána Ježíše Krista, kterému jsi celý život sloužil. Jsme v závěru naší bohoslužby. Bohoslužby rozloučení, ale i bohoslužby vděčnosti. A tak vás chci pozvat k závěrečné modlitbě a prosím smuteční shromáždění, aby povstalo. Dobrý Bože a Otče, přicházíme k tobě v této chvíli a chceme ti v prvé řadě děkovat. Děkovat za to, že jsi ve své milosti našel, povolal a vedl celý život ve službě našeho milého bratra Adolfa Šlosárka. Chceme ti děkovat za to, že mohl být tvým služebníkem a že si ho používal jako svůj nástroj k oslovení velkého zástupu lidí, kteří díky této službě mohli uvěřit a přijmout naději na život s tebou. Pane Bože, ale v tuto chvíli chceme také prosit. Prosit, aby si to byl ty, kdo do srdcí těch nejbližších bude vkládat pokoj. A nejenom pokoj, ale také naději, tu nádhernou naději, že to je jenom krátký odpočinek, že smrtí život nekončí, protože ty nabízíš nový život. Nový život ve tvém království, na který se těšíme. A tak, Pane, děkujeme ještě jednou za tvého služebníka Adolfa Šlosárka. Děkujeme za to, co jsme mohli i spolu s ním prožít. A prosíme, abychom ve tvých šlépejích, tak jako kráčel milý bratr, chtěli kráčet i každý z nás. Díky, Pane, za to, že stejným způsobem se chceš propisovat i do životů každého z nás. Děkujeme. Amen. Jak jsem vzpomněl, tak v rodině Šlosárkových se občas sešla taková skupina toho sboru a byla tam i taková malá hudební skupina v čele s bratrem Kekrtem, kteří ho pamatujete, tak víte, o koho šlo. A v sobotu odpoledne se někdy sedělo u Šlosárku a zpívalo se. A zpívalo se a hrálo se na ty hudební nástroje. A
to bylo něco, co také mě velmi oslovovalo vždycky jako malého kluka. A bratr si přál, bratr Šlosárek, s kterým se loučíme, si přál dnes, abychom na závěr zpívali jednu píseň společně. Píseň, kterou měl velice rád, která je naší společnou nadějí a právě název této písně je Naději máme. A tak vás chci pozvat ke společnému zpěvu. Pokud můžete, povstaňte, zazní tedy hudební nástroj a můžeme společně tuto píseň zpívat. Já bych rád vyjádřil dvě poděkování. To první poděkování je jménem celé naší rodiny. Poděkování za vyjádření vaší soustrasti tím, že jste přišli osobně na toto rozloučení. Chceme vám poděkovat za to, že jste přinesli květiny. Děkujeme vám za vaše povzbuzení, za slova útěchy. A to druhé poděkování je velice originální. Dostal jsem jej dnes ráno od jeho syna Jarka a je to poděkování mého dědečka Adolfa Šlosárka, které napsal vlastní rukou a přál si, aby bylo na konci tohoto shromáždění rozloučení přečteno. Nadepsal to poslední slova
na pohřbu. Vážení smuteční hosté, moje milá rodino, bratři a sestry v Pánu Ježíši, sešli jsme se na tomto místě, abychom se spolu rozloučili. Vy jste s láskou vyjádřili své vzpomínky, vděčnost i naději. Díky za vše, co jste pro mne a pro mou manželku učinili. Dovolte, abych vám i já tímto způsobem oznámil své poslední slovo. Jsem vděčný milému Bohu za život, který mi dal a který jsem mohl prožít spolu s vámi. Všech jsem měl opravdu rád, proto jsem vám vyprávěl, že Bůh je láska, který vás miluje a dal nám svého syna, který položil svůj život, aby nás zachránil pro život věčný. Bohu děkuji, že jste tomu uvěřili. Prosím, zůstávejte věrní. Já již odcházím. Upřímně vás prosím, odpusťte mi, jestli jsem někomu ublížil, abych mohl s důvěrou očekávat na slavný příchod Pána Ježíše, který nás probudí k novému životu a umožní nám nové a věčné setkání v jeho království, krále všech králů, Ježíše Krista. A jeho kratičký dopis je ukončen dvěmi naschledanou, naschledanou. S podpisem Adolf Šlosárek. Děkujeme.